Návštěvou prvního letošního občánka města dodržel v pondělí 8. ledna svitavský starosta Šimek dlouholetou tradici. My jsme vám přišli pogratulovat k narození vašeho syna, Adámka, on taky doma Adama, tak to je od hezčí ještě. Přeju vám hodně zdraví a jste celá rodina spokojená. Děkujeme moc. Chlapeček se v porodnici svitavské nemocnice narodil 5. ledna české mamince a palestinskému otci. Jmenuje se Adam Fuad Shaikh Halil. Tatínek je středoškolský učitel matematiky. Maminka pracovala jako zdravotní sestra na interním oddělení ve Svitavách. Zatím spolu mluví převážně anglicky, ale podle možností i arabsky a do budoucna i česky. Bitva. Jak často sem jezdíte? Teďka poprvé. Poprvé. Teďka poprvé, protože jsme měli problémy s vízem samozřejmě. Takže poprvé, ale máme ho otevřený, takže teď pojedetí domů na konci ledna a přiletí v červenci. Potom by už měli všichni i s Adámkovou nevlastní sestrou žít nastálo ve Svitavách. Otec rád byl u porodu. U nich doma něco takového není možné, i zdravotní péče je jiná. Za vše se platí a rodičky jsou z nemocnice propouštěny 4 hodiny po porodu. Jak se připomíná v tiskové zprávě vydané svitavskou radnicí, malý Adámek se ocitl ve vskutku multikulturním prostředí. Otec je muslim, matka katolička, dědeček žije ve Švédsku, tatínkova sestra v Německu. V místní porodnici se od začátku roku narodilo už 10 dětí.